Ale my jsme chytřejší, protože my nemáme cvičko. To jsou poček, kteří je. Já jsem říkal, že budeme snívat, ale to se nepodaří. Tak se podepíš. To teďka ulítne a půjdeme do s tím, že samozřejmě koukám, že to strážíte, aby se něco nestalo. No samozřejmě. Ale my s narkový míru mělo mě více méně. Standardní bezpečnost mě patří. Já vím. Tak už jste to chtěli, nebo já? Ne, ne. Že musí někdo přijít. Tak pojďte dál. A můžeme všichni? Ne, všichni ne. Ne. Maximálně 3 osoby. Můžeme jít s kamerou? Ne. 3 osoby. No, s kamerou se nedá. Tak se nebojte, někdo s náma. Tak, Maruška. No. Alebo tady... Ale možná počkejte, tady paní reportérka. Paně. No jasně, no, asi by to bylo dobrý. To je, vy jste užitečnější než já. V tom případě. To bude lepší. Tak jo. Takže přijetí na španělské ambasádě proběhlo formálně velmi, řekla bych, velmi pořádku. Přijal nás zástupce velvyslance, Jimmy Charge d'Affaires. My jsme mu předali tu kopii dopisu a tlumočník se mu to i hned přiložila. Já jsem mu pokřikla, že kdo jsme, že jsme ty zástupci občanů a on. Ten člověk se choval, jak se má diplomat chovat. Já jsem taky byla v diplomacii, tak jsem mu řekla, že chápu, že se k tomu nemůže vyjadřovat, že nemůže kritizovat vlastní vládu, ale že nám záleží na tom, aby ona věděla, že tady v té zemi žijou lidi, kteří mají jiný názor než naši představitelé. A on nám začal vysvětlovat, že porušili ústavu a mluvil, dal nám tu ústavu španělskou, máme ji tady. No a mě napadlo na konci mu říct, že jako autorka mnoha historických knih vím, že je tady hodně případů států, které vznikly právě porušením ústavy, například naše republika, kdysi. A že jde o to, jak to probíhá. A je lepší, když to probíhá dialogem. A Vašek mu tam vysvětloval, že no, já jsem připomněl, že podobný příběh máme na Ukrajině. Vždycky použití násilí, nepřiměřené použití násilí.
on se nám začal stávat trošičku jaksi přijít nebo hájit, že oni porušili ústavu a my jsme říkali, my neposuzujeme vaše právní řády, posuzujeme to, že ten právní řád používáte způsobem, kdy vás k tomu de facto nemusí až tak něco tačit, jo. Takže no, jemu vadilo, že tam máme v tom textu, že se zachovali nedemokraticky. Ale demokracie je dialog a ne bytí. Ne, tak potom to je. Ono tam ještě, že tam je o lidských právech, jo, a tam už podle mě trošičku to bylo mimo, protože my jsme poukazali právě na ty lidská práva. Lidská práva začínají už jenom o to, že si zaprvé každý může říct, co chce, a může to i svým způsobem vyjádřit, i když se to někdy nelíbí, nebo je to v rozporu s pravidly hry. Jo. Takže použít násilí, jako my jsme to, on to, nevím, jestli to dočet, jo, ale my jsme jako vysílali signál, že jako takovéhle praktiky by se potom mohly stát jaksi běžnou u záležitostí v Evropské unii a tudy cesta teda nevede. Takže toho asi trošičku zlobilo, že vlastně oni dali špatný příklad do svého okolí.